Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás v dalším exkluzivu. Musím se přiznat, že dnes je mi poprvé tak trochu líto, že náš pořad vysíláme v době, kdy vaši nejmenší jsou už v postýlkách. Protože z mého dnešního hosta by měli mimořádnou radost. Ale zase na druhou stranu, možná, že byste je do těch postýlek potom nemohli dostat. Tak je raději nechme spát a vy si pěkně v klidu a nerušeně vychutnejte následující chvíle. Možná, že se dozvíte něco, co jste ještě netušili. Nechte se překvapit. Takže jaké milé hosty jsem si pozvala tentokrát? Ženu, kterou tady za malou chvíli přivítám, bezvýhradně milují hlavně děti. Chtějí s ní zpívat, tančit, zkrátka chtějí si s ní hrát. Ani vlastně nevím, jestli existuje jiný dospělý Čech, kterého ostatní oslovují křestním jménem a všichni to berou jako úplnou samozřejmost. My dospělí ale víme, že je to výborná herečka, zpěvačka, ale taky manželka, maminka a dokonce i babička. Prostě Dáda. Přichází Dáda Patrasová. Tele tvého muže Felixe, ten mi tady zahrál krásně. Hraje jen tak jako tobě pro radost. Cvičí, ale že by třeba ti řekl, pojď Dádo, já zahraju jenom pro tebe třeba při svíčkách a tak. Na to nemá čas. No, tak to už máte za to sebou. Máme za sebou, to byla ta červená růžička. Já vím, on pořád pracuje, všichni pořád pracujeme a ten čas strašně letí. Tak my teď využijeme toho, že nám do toho nebudou mužský povídat a já bych se moc ráda vrátila k úplným začátkům. Jak to bylo u tebe? Ty pocházíš z umělecké rodiny, stejně jako já. Ano. Tak jestli pak tvoje kroky byly jasný hned od začátku, že půjdeš uměleckým směrem, nebo jsi měla ještě úplně jiný nápady, ty jsi se věnovala taky gymnastice. A ty jsi už na konzervatoři začala hrát v Semaforu. Role přece jenom si nezískala úplně asi přízeň diváků, všichni se ho asi nějakou dobu báli, jakož to u takových rolí. Jejejejejej. A co dál? Ale musel se s tím smířit, ne? Nebo no, dlouho nesouhlasil? Nesouhlasil. No, to už jsme skočili velký kus, ale no. Pojďme zpátky, jak to bylo s Felixem. Jak jste si vlastně vy dva potkali? Jste to teda potom skloubili dohromady. Felix musel hrozně žárlit, když si odjížděla třeba na natáčení, nebo on byl někde daleko, neměl tě zkrátka moc jako v dohledu, no. Ne? Nebylo to tak? To můžu určitě s jistotou říct. Jaký to je pocit, když víš, že jsi ovlivnila třeba, dá se říct, už kolika generací? Dá se to takhle říct. Získala, jsem to četla v časopisu Sedmička, 20 zlatých Daniš. Máš na to speciální pokoj doma. Jsme vaší krásnou rodinu, tvoje krásné děti, které jdou ve vašich šlépějích. A já jsem moc ráda, že je tady můžu uvítat. Takže vlastně už tady uvítáme komplet Slováškovic rodinu. Tak je tady máme. Já vás tady srdečně vítám. Takže na zdraví. Kreslím. Kreslíš, takže jak to teda vlastně jako bude do budoucna? Režírovat. Máma ti v tom zahraje. Napíšu si k tomu hudbu. Já třeba možná taky. Ti odehrajou klarinetový a saxofonový party, možná i klavír. Klavír možná ještě. To je normálně rodinný podnik. Aničko, a ty jsi věděla rovnou, že půjdeš zpívat, nebo si třeba tím, že říkáš, že ráda maluješ, krásně maluješ, tak třeba... Jasný. Jak to máte doma? Scházíte se, máte na sebe vůbec čas? Kromě toho, když teda chystáte nějakou vyloženě rodinnou záležitost, vídáte se děvčata, co vy a móda? To je přece ideální, ne? Mít takhle velkou, je 12, Aničko, to by 18. Radíš mámě třeba, jak se oblíkat? Z tvýho pohledu. My jsme teda měli taky takový období. No, úplně ne, teď máme teda úzký džíny, že jo, kožený bundičky. No, ale kde jsou ty časy, kdy jsme oblíkali do růžových šatiček? A co třeba účesy? Já mířím schválně, protože já vím, že ty tak jako trošku máš kvalitní. Po mamince, to je jasný. Tak maminka, předpokládám, že má pochopení a ty mi řekni, co tomu říká. Tak, Felixi, samotka ti už za chvíli končí. Tvoji nejbližší se vracejí domů. A zatímco tebe čeká uvítání, mě bohužel čeká loučení. S vámi, milí diváci, kteří jste s exkluzivem vydrželi až do poslední minuty. Ale za týden se opět uvidíme a budou tady další zajímaví hosté. Tak se mějte moc krásně. Naschledanou.